jsem Menca. Tímto děkuji Nikole Hauserovi za nominaci. Jelikož pivo nepiju, ale jsem hráč, tak pro vás mám rád palačinky, takže jsem si připravil pro vás recept od Jirky Babici. Jsou to nemastné, netučné, nesmažené palačinky. Jsme v krámě Tesco, který je schválený potravinovým inspektorem Láďou Hruškou. A teď vám ukážu, jak se vaří palačinky, které se nesmaží. Takže potřebujeme k tomu vajíčka, mouku, která se vysype, vanilkový cukr a mlíko. Dáme si vanilkový cukr v shakeru, vrátíme jedno vajíčko, vrátíme si zpátky koše, trochu mouky, a zalejeme do mlíka. Tady se nefotí, jo? Já nefotím. Tady máme těsto na palačinky, to promícháme a vypijeme. Bylo to dobrý. Tímto bych chtěl nominovat Radka Fedinu, a.k.a. Radio Spin, následně mého bratránka Pačoslava Milana Frídla a jako posledního Láďu Nitro Cylindra.